Mám tady hru Red 7, což je karetní hra, kterou bych chtěl ukázat. Je to moje oblíbená hra, která je zvláštní trošku pro mě. Jsou tady takovýhle malinký pravidla, kde jsou vlastně tři různé varianty. Základní, tady je potom doporučená, nebo co doporučuju, nevím proč, a potom pro experty. Já jsem vždycky hrál jenom tu základní, tuhle tu doporučenou jsme zkusili snad jenom jednou. A to je všechno. Krabice je zbytečně velká. Tady ty dvě místa, ty nici, by tady zase nemusely být. Mohla by to být krabička jenom čistě na ten balíček a pak by se to dalo dát i do kapsy u kalhot. Ale tohle to už je přece jenom trošku větší a do kalhot se to prostě nedá. To je taková škoda. Zase je to podle mě dělané jenom proto, aby to bylo větší. Ty pravidla by mohly být klidně taky menší a vešly by se sem. Jo. Jenom by měly být víc stránek, to vůbec na tom nezáleží. Takže to je taková škoda, ale dobře, jdeme nahoru. Ta hra se hraje tak. Jo, to dám takhle pryč. Tohle můžu taky pryč. Tady je přehledová karta, jenom kdyby člověk nevěděl. Že se rozdá 7 karet. Tohle je v prostředku, takže já sobě raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm a jednu na paletu, protože je to zase, má to svoje téma, čtyři, pět, šest, sedm a jednu na paletu. Má to svoje téma, že vy jste nějaký malíři nebo co a máte tady paletu barev a tady máte plátno, na který kreslíte, ale to vůbec není potřeba řešit, vůbec k ničemu to není. Je to o tom, že tady v prostředku je nějaký pravidlo. A vy musíte na to odpovědět tak, abyste prostě v tu chvíli vedli. Když já nedokážu vést v téhle hře, tak jsem prohrál. Je to taková hrozně rychlá hra. Takže červená. Pravidlo je červený. A červená znamená, je to napsané vždycky i na každé kartě, ty barvy, nebo tady máte potom, jak to funguje, co je vyšší, co je nižší. A červená znamená, že platí nejvyšší karta. Já tady u sebe mám šestku. Kolega nebo soupeř tady má pětku, takže já vyhrávám. Je to začátek hry, takže on by měl začít, protože vždycky musíte udělat nějaký tah. Já bych teďka nemusel dělat nic, ale to vlastně nejde. Zkrátka on je na řadě. A když by neudělal žádný tah, protože teď prohrává. Vyhrává nejvyšší karta a já ji tady mám na paletě. Tohle jsou ruce. Ruce, to nevidíme. Takže on kdyby nic neudělal, tak by prohrál, protože by v tom kole nevedl. Takže on musí něco udělat a musí začít vést. No a jak to udělá? Takže musí si na paletu dát vyšší číslo, než mám já. Protože platí pravidlo vyššího čísla. Takže sedmičku. Je tady maximálně sedmička. On žádnou sedmičku nemá. Já bych to mohl dát takhle, aby to bylo jako u něj. Tak, takže sedmičku nemá, takže to tam nemůže vylepšit. Jenže on může buď dát si kartu na svoji paletu, nebo dát kartu sem a tím změnit to pravidlo, který určuje, co vyhrává. A nebo může dát kartu sem i sem. Takže on teďka ví, že sem nemůže dát nic, cokoliv by sem dal, neměl by víc, než já mám 6, neměl by 7, takže nevyhrál by, takže by prohrál. Už teď by prohrál. Takže musí změnit pravidlo. Nesmí být, že vyhrává ten, kdo má nejvyšší číslo, ale musí být něco jiného. Takže on se podívá, co tady má. Červená ho nezajímá, to by bylo, to je furt červená. Modrá. Vyhrávají různé barvy. Různý počet barev. Nebo stejná barva, to je žlutá. Stejná hodnota, oranžová, nižší než 4, to je fialová. A tuhle už tady máme, modrou. Takže on si řekne třeba, řekněme, bude vyhrávat stejná barva. Takže změní to pravidlo. Hodí kartu sem. A teďka už vyhrávají, ne nejvyšší karta, ale ten hráč, který má nejvíc karet na paletě stejné barvy. To on ještě nemá, každý máme jednu. Takže on dal kartu sem a teď dá ještě kartu sem, což může udělat.
jak jsem říkal, může jen sem, anebo sem a sem. Takže on dá sem a sem. Takže aby měl víc než já stejný barvy, tak sem hodí ještě třeba tuto čtyřku. Tak na paletě má teda dvě stejné barvy, což je víc než já, protože já mám jenom jednu stejnou barvu. Takže on vede a můžu hrát já, takže neprohrál. No já teďka musím buď, kdybych tam dal taky zelenou, tak bych měl taky dvě stejné barvy. Podle toho pravidla, stejná barva vyhrává, nejvíc stejných karet. Jenže to bych měl stejně jako on, takže bych neměl víc a prohrál bych. Takže já tam musím udělat něco jiného, musím zase změnit pravidlo. A co já bych mohl dát? Já bych mohl klidně znova dát tam červenou. Takže zase vyhrává největší karta. A nemusím ani už házet nic sem, protože pořád tady mám šestku, on víc než šestku nemá. Takže vedu. A teď zase hraje on. Tak já jsem tam zase vrátil to pravidlo, který on tam nemůže mít, takže on to musí zase na něco změnit. Takže co on by mohl udělat? Stejnou hodnotu. Kdyby tam dal stejnou hodnotu, potřeboval by dvě stejné čísla. Dostane tam dvě stejné čísla, když sem jednu dá? Vypadá to, že ne. Takže oranžová by mu nepomohla, kdyby změnil to pravidlo. Kdyby tam dal fialovou, tak by bylo pravidlo nižší než 4. On nižší než 4 nemá žádnou. Já taky ne. Ale mohl by to tam dát a dát tam potom ještě třeba jedničku a už by měl jednu nižší než 4, kdežto já mám 0 nižších než 4. Takže on by ved. Takže to může udělat. Takže on dá fialovou, změní pravidlo, že teďka vyhrává ten, kdo má nižší než 4. A tu jedničku šoupne sem. Takže se podíváme, kdo vede. Jasně, že on má jednu kartu nižší než 4, já ne. A hraju já. Takže co já bych teďka udělal? Nižší než 4, on tam má jedničku. A kdybych já tam dal jedničku, což bych mohl udělat třeba tady tu, tak by to vypadalo, že nikdo nevede, že jsme na stejno. 1-1. Jenže kromě těch čísel tady fungují i tyhle ty barvy. Ty mají taky svoji důležitost. To znamená, že když on tam má jedničku, tak ta je vyšší než, co jsem tam dal já, indigo, to je tato modrá, tato fialová, to jsou dvě různý, oni se trošku můžou plíst, ale je to tam česky napsaný. A indigo je pod tím. Takže tato je vyšší. Takže tohle je ještě rozdíl, který se tam dá řešit. Když máme stejné hodnoty karet, tak potom platí ty hodnoty těch barev nad sebou. No a takhle se to hraje a hraje se na jedno kolo, nelízají se karty, takže za chvíli už tam někdo z nás nemá co dát, aby vyhrál a tím pádem prohraje a je konec hry. Je to taková zajímavá hra, rychlá, hrozně rychlá hra, protože už já nevím, třeba po třech kolech může člověk prohrát. A dost často se stává, že si ani nevšimne, že neprohrál. Protože člověk si říká, sakra, tak tohle tam nemůžu dát, tohle nemůžu, tohle kdybych změnil, no, to nepomůže, takhle. Tak já jsem asi prohrál. A když má člověk tolik karet, tak je to divný. Ale nevidí to tam prostě, jak řekne, já jsem asi prohrál. A pak soupeř mu říká, ne, hele, ty můžeš udělat tohle. Aha, no jo, tak já ještě jsem neprohrál. Takže je to takový hodně myslící hra, ačkoliv tady vlastně o nic nejde, tady jde jenom o čísla a o barvy. Takže to vypadá, že je to úplně jednoduchý, což taky je. Ale zajímavý je, jak to člověka potrápí. A trochu mi mrzí, že to je taková krátká hra, že se tady nelížou další karty. Ty další pravidla, co tam jsou, tak to trošku obzvlášňují, můžeš si občas líznout nějakou kartu, ale není to úplně ono. Takže je mi škoda, že prostě člověk dostane nějaký karty, vyháže a je konec hry. Že to nějak dál nepokračuje, že je to tak hrozně krátký. Líbí se mi na tomto barevný zpracování, jak je to takhle hezky, pěkně barevný. Ty barvy se mi líbějí, jak je to zpracovaný, to jo. A na druhou stranu ten rub se mi vůbec nelíbí. To mi přijde asi úplně šeredný. Ale já se dívám na tohle, že jsem spokojený. No a zajímavá věc ještě u tohohle je ta, že jakmile tohle začnete hrát, tak když hrajete třeba v ostatní jiný hry, tak normálně mezi sebou mluvíte, bavíte se, smějete se, a nevím, komentujete. Ale jakmile přijde na stůl tohle, na těch 5 minut, co se to ani nehraje, možná míň, nebo 5 minut taky, no, když se dlouho myslí, tak najednou všichni stichnou. A je hrobový ticho. A každý mu to šrotuje, co tam dá, jak to udělá.
Protože vy si samozřejmě musíte, nebo můžete tam hodit něco, co zrovna vás zachrání teď. Ale můžete to taky plánovat. Vy tam můžete dát, změnit něco, hodit tam něco. Ale už můžete vymýšlet, co kdybych tam dal něco jiného, tady dal menší číslo, protože mě zajímá barva, příště bych tam mohl dát tohle a tím pádem bych měl tady postupku. A už můžete plánovat 3 kroky dopředu, který vám stejně on soupeř může zkazit. Ale taky nemusí a může vám to zachránit i jak. Takže tohle je taková zajímavá, rychlá hra, která se bohužel nevejde do kapsy, leda, že byste si ten balíček karet dali samostatně. A určitě ji doporučuju.